teda svědectví poprvé, že jsem ho pojala trošku jinak než Ivetka, jsem taková na začátku své cesty. Pocházím z nevěřící rodiny a mému obrácení došlo v 15 letech vlivem Ducha Svatého, kdy jsem se opravdu ptala už na základní škole po smyslu života. Potom vlastně následovalo, asi tak bych to nerozebírala, protože to by bylo na hodně dlouhou dobu. Pak vlastně přicházela cesta obrácení mého manžela. Po 15 letech mých modliteb se také obrátil. A dnes bych se chtěla s vámi podělit o takový nejčerstvější zázrak. Vlastně celý můj život se byly provázen mnoho zázraků a Duchem Svatým velké působení. Ten nejčerstvější takové cesta vlastně s Duchem Svatým byl minulý rok, kdy v dubnu na Velký pátek byl manžel hospitalizován ve velmi vážném stavu. V neděli vzkříšení se už věděla diagnóza bakteriální napadení srdce, střev, vysoké horečky a začaly mu selhávat vnitřní orgány. Potřeba modliteb za manžela se rozšířila neuvěřitelným způsobem. Modlila se na tak celá Česká republika a celá rodina jsme pocítili i manžel velkou posilu a pokoj v srdci. Lékaři dělali maximum, konzultovali dokonce možnosti léčby po celém světě i vlastně jakoby přišly nějaké návrhy. Po několika týdnech se manželův stav zlepšil, až tak, že na první pohled nebylo znatelné, že je ve velmi vážném stavu, že je to fakt jako vážné. Léčba však neexistovala a zánět srdce byl velmi rozsáhlý. V červnu ho propustili z antibiotiky domů, že již nemůžou pro něho vůbec nic udělat. Přicházely různé komplikace, kdy musel opět do nemocnice a modlitby nás neustále posilovaly, neskutečně posilovaly a přinášely nám vnitřní klid. V srpnu lékaři navrhli domácí hospicovou péči, kterou odhadli teda na pár krátkých týdnů, řekli mi 2 až 3. Modlitby za manžela se velmi zintenzivněly a opravdu díky nim jsem toto období neskutečně z lehkostí zvládala, sama jsem tomu nerozuměla. V listopadu jsem prosila lékaře, aby manžela vyšetřil. Při hospicové péči je to již nemožné, vlastně jakákoliv lékařské vyšetření. Vzal si ho tedy soukromně a zjistil, že masivní vegetace bakterií, která byla na srdci, je pryč. Byla jsem v šoku a byl to prostě pro mě opravdu velikánský zázrak pro manžela. Ale ten už byl tak zeslablý a rozhodnutý, že půjde k Bohu a že už dál tady už nechce být. Jsem neskutečně vděčná za všechny ty modlitby, za společenství Abel, které opravdu mě velmi drželo. A ty modlitby věřím, že prodloužily napříč verdiktům lékařů náš společný čas o několik měsíců. Byli jsme asi na to jako líp připraveni. A 9. prosince manžel teda uprostřed modlitby Božímu milosrdenství naposledy vydechl. A my jsme održeli obrovskou milost pokoje a naplnění. I přes slzy a smutek jsme nešlo propadnout bez naději a dává se znát, že je v nebi a že se za nás přimlouvá. I když to vypadá tak velmi tragicky, tak Duch Svatý ve mně za ty 3 měsíce docela dost rozpálil ten oheň. A vlastně život se mi jakoby proměňuje jinak a dál. Jsem schopná vlastně se radovat ze života a to samé i děti, jako které jsem měla
velkou obavu. A vlastně je to ten Duch Svatý, který nám momentálně ukazuje ty nové cesty a velmi nám pomáhá, rozpaluje naše srdce jako radostí. Takže není to úplně tak jako tragické, jak jsem končila ten svůj hovor. Děkuju.